poslední dostih. 20 minut na to, abych dostal zpátky, co jsem ztratil. Dostihy. Pěkně třeští. Vy čtete dostihový tisk? Jestli chcete tipy, tak jděte za těmi, kteří je prodávají. Ale dal bych si pozor, protože kdyby je měli, byli by bohatí. Ano, ano. Dobrý den. Kam jde? Do Monte Carla. A co tam? Koupit auto. Tohle se ti nelíbí? Moc, ale je tvoje. Už se vyzkoušela BMW? Řekněte mi, kdy mám začít sázet. Řekněte mi typ. Jen mi už pověste jméno toho koně, snažně vás prosím. Já jsem ho neřekla. Nepak. Průhledný trik 5:1. Průhledný trik? A jste si jistá, že vyhraje? Vy jste hrozný, Remonde, když vám to říkám. První 407, průhledný trik 570 ku 210, druhý... Gané, dostih s Longchamp. Víte, kolik je v dostihu nepostižitelného? To se ale pohnulo. Vůbec nic si neviděla. Byla jo, si daleko. Jo, viděla. Švindloval jsi. Senor de Grunther! Senor de Grunther! Hm? Omluvte mě, prosím, na chvilku. Per favor, doktor. Co se děje? Co mi chcete? Vyslechněte mě, okamžik, moc prosím. Slíbil jste mi, že mě upozorníte, až bude nějaký dlouhý dostih. Tak co, nepojedeme? Ano, ano, hned. Já nic nevím, Remonde. Jméno koně se dozvím až v poslední chvíli, až Filip půjde sázet. Už mi nevolejte. Moc vás prosím. Dobrou noc. Tenhle dostih nevypadá špatně. 2800. Cílové rovince se odpoutává Don Carlos. Tu sais que je t'aime, fermons les persiennes, vive la nuit, pourvu que tu m'aimes, toute une nuit, sous le ciel de notre lit. Embrasse-moi. Que la fin du monde nous surprenne là. Ta main refermée sur la mienne, ma main si petite dans la tienne. Vive la nuit. Et puisque la mort nous entraîne, toute la vie, sous le ciel de notre lit. Embrasse-moi. Te fais pas de bile, te fais pas de soucis. Tu sais que je t'aime, fermons les persiennes, vive la nuit, pourvu que tu m'aimes, toute une nuit, sous le ciel de notre lit. Embrasse-moi. Dopředu jde poněs a vede před potřištěncem a jak jsem... Dneska večer to roztočíme.